Tak asi takhle. Všichni dobře víte, že to nebylo jednoduchý. Přesto se teď chci soustředit plně na práci marketingového ředitele naší rodinné firmy. Prosím společníky o hlasování. Kdo je pro? Tak Julie, dobře víš, že jsem vydělal na pohřbu hrivnára. Nějak jsme se dohodli. Ty trička by byly totální prepada, kdyby jich nekoupila hrivnárova sesternica, aby se nešířilo, že s ním spal. Hej. Tak i kdyby to takhle bylo, zařídil jsem mu Farkašovi, aby doplatila rakev a naučtovala kytky. Ty čo dvíháš ruku? Gábo, vyzeráš jako blbec, keď dvíháš ruku. Já hlasujem za to, aby byl Peťan marketingový riaditeľ. Čože? Gabko, ale to ty nemůžeš přece. Mami, já jsem teplý a já se nenechám kvůli tomu vydírat. Ale necháš. Ak s tím neprestaneš, tak tě vyjedím. Možno časom zheterníš. Ale já nevím zheterniť. Já nebudem jiný. A Peťanové nápady, napriek tomu, že jsou šibnuté, se mi páče. Já jsem fakt mal z těch našich pohrebov depky. A já? Tyber, prosím tě, ticho. Hej. Protože čo chcete mať iné z pohrebov, než depku? Presne.